Posloucháte Harendu a naším hostem je kapela Občas Band. Komunisto, komunisto, už si zase děláš místo. Bolševíku, bolševíku, ty máš kliku. Ano, já mám kliku. Jestli to tak půjde dále, nastanou zas tvoje časy. Co se divíš, vždy nám plní hlasy. Tlačí čas, a takže bychom to shrnuli, to naše povídání. Respektive, že bychom to vrhli do budoucna. Co všecko byste teda chtěli, řekněme, letos, nebo příští rok, dosáhnout do cíle?